Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Felbo, zajít vás u dalšího videa ze hry Mafie 2 a konkrétně DLC Joe a dobrodružství. No a teď v tuto chvíli vezeme zrádce naší rodiny, nebo ne naší rodiny, ale zrádce rodiny Falcone, který je prej tady nějak okrádá a máme ho sledovat, nebo to vlastně ano, to je ten zrádce a my ho máme sledovat k tomu týpkovi, který jako doopravdy okrádá, bych to tak nějak řekl. Tady ten začátek byl poměrně zmatený z mé strany. No, a my ho máme teda sledovat. My jsme tady tuhle tu misi už dělali totiž minulou epizodu, jenže nás vždycky zabili. Vždycky mě zabili a tentokrát už se nenechám. Mám tady připraveného Mausera. A tentokrát je všechny zabiju. On se zase otáčí, že? Ne, neotáčí, dobrý. Tentokrát je všechny zabiju. Nechci vyčistit boty, nevidíš, že mám zbraň, ty idiote. On je teprve tady. What the fuck? Už bych ho mohl střelit, protože já vím, že ten zrádce je tam někde. Nemělo by to být nějak složité, já to tady udělám úplně jednoduše. Já se tady tak obejdu. Jeden tady z těch je ten zrádce. On mi to jako kdyby ukáže, tady ten... Nebo to vlastně, toto je zrádce, on měl ukázat to jejich šéfa, jestli to chápu dobře. To je on? Ne, to je on. A pryč. Do prdele. Tak, to jsem teda vyřešil. A teď se máme dostat zpátky na bezpečné místo. My jsme měli ho jenom odprásknout, což já udělal, tak proč bych se sral s dalšíma, že jo? A my se teď máme dostat sem. Takže vlastně na opačnou stranu. My tady někde máme to auto naše, ten náš taxík. Takže bychom tam mohli dojet potom. Tady máme fízla, tak bacha. Který mu je úplně cokoliv jedno, jako. Tady jsem vystřelil poměrně z velké pušky, která udělá celkem velkou ránu. Fízl si vykračuje. Úplně mu to jedno. Já tady mám ten taxík, takže čas bude úplně v pořádku. Takže teď už stačí jenom dojet na místo. To asi nečekali, že to udělám takhle zrychle. A takhle zjednoduše. Já jsem se s tím totiž minulou epizodu zbytečně sral. Já jsem ho měl prostě zabít jednou ránou do hlavy. A jet pryč. Což si myslím, že takhle to bude asi nejideálnější. Dva jáka, kdo? To nechápu. Zase tady to, je typické pro tady tohle to DLC. Kurva! To je tak typický. Já jsem nic neudělal a oni okamžitě po mně jdou. Ale jako okamžitě. Tyve, zase jsem dostal. Tyve, já možná umřu, ale. Kurva. On ještě vyleze na špatnou stranu, no to je kokot. Ale skrýš se za to. Pane, se potřeboval vyléčit. Musíš se schovat, Joe, chápeš to? Ty šašku. Ten Joe je magor. Zase. Ukončil jsem tu misi. Wow, tak to bylo dobrý. Jako to mě sere otřesně, že ti policajti nemůžou vůbec vědět, že jsem to byl já. A stejně úplně z ničeho nic, na mě prostě začnou střílet a útočit na mě. To nechápu. Tohle to byla, myslím, že 23. mise a teď jdem teda na 24. a tohle je fakt dost možná úplně poslední epizodka. A já bych si chtěl koupit nový hadry, ať už se nemusím starat o fízly. To by asi bylo... O, tady máme tam ten velký obří obchod zrovna. Měl si schovat tu zbraň, že? Hej, nechte toho, zavolám policii! Nevolej policii, chci si koupit věci. Co dělá? Tak já tě zbiju, no, mě to problém jako nedělá. Dobrý, vyřešeno. Už si můžu koupit? Prej ne, tak ukradnem. Tak a zmizím. Tak super, vyřešeno. Tady si ukradnu fáro a jdem pryč odsaď. Nechtěla mi to prodat, tak co já se tam budu snažit. Jen já bych potřeboval munici. Poměrně hodně munice bych potřeboval teď. Jenže ty úkoly jsou tak blbě rozprostřený, že já si nemůžu jet jednoduše nakoupit tu munici. Takže to je poměrně blbé, ale já to nějak asi přežiju. Já to nějak zvládnu, jako vždycky. Jako vždycky. No a teď teda vyrazíme
tady na další úkol, na který jsem poměrně zvědavej. Co to zase bude? Neměl bych mít teď problém s fízlama, takže fajn. Co to bude? Jo, dobrá práce, pro jednou to vypadá, že měl. Dobře, takže máme jít pro nějakou dodávku. Takže tam zase to bude hlídaný policií, hlídaný nějakým jiným gangem nebo něco, to tam ale samozřejmě nepsal. Mám to neskurvit, vybral si mě, mám to neskurvit. A potom prej už nám vyřeší ten problém, že po nás doufá ti chlapi toho Luka, Gurína, po nás furt jdou, kvůli kterým jsme odjeli, ale furt ještě jako po nás jdou. No a tohle by nám teda mělo zařídit tu amvestii, bych to nazval. Asi tak nějak bych to nazval. No a uvidíme teda, jestli to bude pravda. Nebo jestli nás nějak podrazí. Protože to znamená, že už my budeme tohle si myslím, že 28. nebo 29. mise. Teda 29. já jsem kokot. 24. nebo 25. mise. Tím pádem. Takže my už se fakt jako tady v téhle epizodě nejspíš jako už buď dostaneme nakonec, anebo bude nám chybět jenom jedna mise. Což je podle mě hodně dobrý. Hodně dobrý. A takže teda uvidíme, jak to půjde. Já doufám, že ta dodávka s tím zboží, který Falco nepotřebuje, nebude nějaká jako moc hlídaná a že bude v pohodě. Já nevím, kde to ale má být jako absolutně ta dodávka. Hej, snažím se jít. Můžeš se snažit jít kamkoliv, počkat, ona je tam zaparkovaná, já to budu muset... Vítej v Empire Bay! Já to budu muset otevřít a zabít je tam, že? Chápu to dobře. Jo, chápu to velice dobře. Další den a další díra v karoseri. Tve, co to je zase? Tady už zabil zase půlku města, dá se tady vjet tady tudy. Na druhé straně jsou fízly. Otevřít garáž. Ty, to se trošku lekl. Známe svý lidi, kde je ta dodávka, kurva? Ukradni dodávku ze zbožím, a kde je ta dodávka? Aha. Ježi, já už vím, co to je za misi. Já už mám ten pocit, že vím, co je to za misi. Já jsem tam měl točit normálně věd a to bude v patře a tady to bude brutální. Oni to děží, že asi fakt bude hlídaný. Já nevím, jestli po nás budou fízli nebo nějaká mafie. Ale trošku se mi to vybavuje, tady ta mise. Protože jí mám ukradnout, tu dodávku. Vypadá to, že ještě bude výš. Ale to já fakt teď nevím, kde je. Tyto tohle si myslím, že by asi takhle nefungovalo. To není možný, že už by byla ještě výš. Možná jo. Tak pojedeme teda ještě výš. Ty vole, proč je to tak vysoko? To mě trošku děsí, že je to tak vysoko. Jakože by byla až tady to samé. Jo fakt, až tady je. No, tak pojďme na to. Ukradneme dodávku. Vytentujeme zámek tady u toho, nevím sice proč, ale radši. Nejspíš mi to nějak nepomůže, počkej, to se dělá eskem, že? Já jsem idiot. To začal dělat čipkama. Tak, super, nastoupíme a budeme úplně v pohodě. Dovez dodávku do Falconeho garáže. Všichni tam samozřejmě plno. Idioti. Kurva! Jeď, jeď, jeď! Do prdele! Jeď, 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 jeď. Kolik jich tady ještě sakra bude? Tady už asi nejsou. To je těžko říct, jestli za mnou pojedou. A jako to bylo jako všechno? Aha, tady je auto už. Aha, už jsou tady. Jeden. Oni tam narazili do fízly, do fízla. To jsou idioti. Ztrat se jim.
Sakra! Nenadávej, Joe, my to nějak vyřešíme, my jsme šikulky. Já tady mám na to svoje kurva fix, zas do mě musí najít, proč jezdí uprostřed? Nemůžeme, no já jsem mrtvej, ale teď jako, díky tady to, ale... Tak to bylo super. Do prdele! Hej, bacha, kam jdeš? Já nikam nejdu, já jedu. Vypadá to poměrně nadějně. Ti idioti se tam totiž jaksi zasekli a mám pocit, že jsem u té... Ne, to není ta garáž, bohužel, to je nějaký... To taky vůbec neznám. Ještě mám více jak půlku času a už jsem se jich zbavil. Výborně, tak toto bylo poměrně... Ty vole, já tam úplně... Tady ta krev ještě od Joa. Joe asi pořádně krvácí, kurva. Já se tady zapomněl odbočit, ale... A ještě jsem tady napálil, no tak to je... Tady, hej, teď kdybych dostal tady za to, že by po mně šli, tak bych normálně někoho zabil. Nejspíš ty fízly, kdy teď po mně šli, protože to oni nabourali do mě. Ty vole, ale že třeba fízlové jako si myslím, že by mě takhle asi zastavili, kdyby viděli ty průstřely v té dodávce. Mám pocit, že by se jim to určitě nelíbilo. A jak daleko to... No to snad ne. Ne, dobrý, to je v pohodě. Už jsem se lekl, ale je to v pohodě. Trošku jsem se obával, že to bude nějak daleko a že nebudu mít šanci to stihnout. Ale je to v pořádku úplně. Nezdrhal jsem ji moc dlouho, jsem je tam u té nemocnice, jsem je tam setřásl poměrně jednoduše. Sice nevím, o co se tam zasekli, to by mě hodně zajímalo, jestli sami o sebe. Protože to prostě, ten křák stál projet, takže nevím. Tam se je prostě zmátl. No a teď teda jsem zvědavý, jestli bude ještě jedna mise, anebo jestli už jako konečná bude. Což se asi teď dozvíme nejspíše. To už jsme tady, u těch garáží, to je ta čínská čtvrť. To já se třeba divím, že Tongové jim to tady dovolí, jo, tu garáž mít. A uvidíme teda, jestli to bude všechno. Jako máme čas ještě na jednu misi úplně bez problému. Takže mi by to vůbec nevadilo. Asi vystoupit a ukončit misi, já nevím. Vlez do dodávky. Tak co mám udělat? Tak já jsem tady jako. Až teď jo. No dobře no. Pokračovat a teď se teda uvidí co a jak. Tak ještě začni novou misi. Poslední mise nejspíš. Jo, to je poslední. Jmenuje se Bordel. Já mám pocit, že to bude přestřelka v bordelu. Na 100% to bude přestřelka v bordelu. To bych se normálně vsadil. To bude pěkné, na to se těším. Na to se velice těším, to by mohla být zase trošku propracovanější mise s cutscénama. Jako je fakt škoda, že to na sebe ty mise v podstatě vůbec nenavazuje. Jenom tím textem lehce to navazuje. Jako fakt jenom lehce, že to dává smysl, že tak nějak Joe dělá nějaký ty prácičky. A potom až jako ho vemou, nebo ho vlastně nevemou do té rodiny ještě. Mu teprve dají odpustku, jak oni tomu říkali, nebo tu amvesty, jak jsem tomu říkal já. No, a já se teda zvědavý, jak se to bude nadále vyvíjet. Protože jako... Snažili jsme se, pracovali jsme pro ně sakra dlouho a začíná mi takový ten úžasný pocit, když konečně už dohraju to DLCčko, protože já jsem ty DLCčka nikdy nehrál, nikdy. To je úplně můj první průchod, proto mi to teda tak špatně, za to se jako musím omluvit, ale já jako nejsem dobrý player. Tady to mě bude chtít přejet, teda zabít. On se zvedl, já ho prostě přejel hlavou, on se zvedl. Jo, je to ten bordel, přesně tady jsme byli i s Vitem. Takže to je ten bordel, asi to je jejich rodiny. Bordel, posledních pár kšeftů, stálo pěkně za hovno, něco tady nesedí. Musím se stavit do bordelu a pokecat s Rokem. Navíc mám... Jo, takže něco tady nesedí a máme hubě sucho jak na Sahaře, jasně. Uvidíme. Něco tady ale nesedí. Něco tady... My jsme v tom bordelu, fakt, já jsem... Ty vogo, to jsem nečekal. Můžu utíkat? Můžu, super. Husté. Tady tohle se mi taky nějak vybavuje, minimálně ten interiér. Otevří dveře. To bude asi nějaká brutální přestřelka. Ještě jsou ti lidi oblečení. No, jdem teda dál a počkat, kam? To vypadá, že tam. Jdem teda. Zbraně tady není povoleno používat.
Teď jdu ale špatně zásadně. Ne, já to obcházím, jasně, já to musím obejít. A tady už se teda dostáváme k final. Finální. A cutscéna, prosím. Jo, cutscéna. Hey Joe. Nazdar, chlapi. Jak to šlo? No nebyla to procházka parkem, to ti povídám. Přepadli mě jasně, smrdi. Jasně, jasně. O tom pokecáme pak. Hele, omluvte mě na chviličku, chlapi. Hej Joe, přines nám další rundu. Jasně. Doraste. Aha. Takže on byl celou dobu zrádce. Pracuje se na tom zabíjení. Zatraceně, no podívejte se na to. Do hajzlu. No tak čau, mačou, jdeme. Musíme ty chlapy sundat. Jde tak dál, Joe. Takže my jsme se tady i setkali s Falconem, jo, a to nás nevzal do rodiny. Kurva. Nebo to bylo hned, jo, vlastně nás hned vzali do rodiny, až se mi to vrátí z toho vězení, že? Nažer se sáčet. Jdem dál, já potřebuji munici. Oni by měli asi něco mít, ukáž co máte. No nic moc, jo dobrý, tam jsem. Ty vole, co to mělo být? Ty zdechni. Tady je někdo mrtvej. Ty vole, to bylo jen tak. Jdem dál. Tak tady ti toto neudělali úplně nejlépe, ty jsem zabil celkem jednoduše. Co, jak se cítíš? To byl náš. To jsem nevěděl. Blokujou východ. Kurva. Dale, musíme se hned pohnout. Přes šatnu, no tak makej. Prosím tě, lidi tady všichni kilím, co děláš? OK. To jsem nečekal. A mělo by to jsme tam mít savenutý. V tu chvíli doufám, že to je dobrý. Ten skurvy si. Já to věděl. Zabijte ty zmrdy! Já se postarám o Karla, zbav se těch chlapů! Zatraceně! Ten Tom jsem byl silnější. Ten Tom jsem totiž rozstřílel tady tu sochu, úplně na sračky. Správně ty hovado! Co to zase mělo být a to neměl přebít, jsem to přebíjel před chvilkou. Hej, vedle ty kurva! Kurva, tohle byl i můj oblíbený bordel. Tak to máš blbý. Tam mává s tou hlavou, já si myslím, že vyrazíme tu předu. Dobrý, dostal. Postupujem. Kde je další, tady. Ty, ten mě dal pěknou. Ten mě dal pěkně. Ty mě krej, ty tady nic neděláš. Teď ještě musím odvádět sám tady tu práci. Asi jdem dál. No tak, kde se schováváš? Ten je náš, toho nezabíjet. Kurva! To je můj růžek. Kurva. Blokujou východ. Do prdele, musíme se hned pohnout. Přes šatnu, no tak makej! Ty vole, tak teď jsem jen dal hezky. Je tam jenom jeden. Hej, na co sakra čekáš? 29 nábojů. Jako sem? Tak dobře. Ty je tam jich jak nasraných. Já jsem si měl jít pro munici, pro granáty. Chceš podium nebo dveře? Kurva, mě to jedno. Tak za chvíli se uvidíme a snaž se, ať tě nezastřelej, jo? Ne, ty vole, já to píchám! Tam měl brokovnici. Tak to jsem nečekal, že jako takhle to bude, to jsem fakt jako ale nečekal, tady jsem byl nepěkně nepěkně překvapen jsem byl. Co, jak se cítíš? Kurva, ty to s tou bouchačkou umí, čouk. Já vím. Musíme ty chlapy sundat. Já jsem střelec. Jsme ještě mladý. Dohajdu. To za hovno, co?
Tyhle, teď se mi tolik nedaří. Kdo bude další? To nevím. Doufám, že tady ještě nějací budou. Tyhle, tady to mě zdrhlo. Dostal trošku. Zatraceně, no podívejte se na to. Kurva! Tady byl nějaký šašek? To vůbec nevím. Svině. Mám náboje? Mám, můžu pokračovat. Ať pláste, buzeranti! Dobrý, dostal. Ty jsi nesmrtelnej? Do prdele! Chci je mrtvý, čou, všechny! Všichni jsou mrtví, přesně jak jsi chtěl. To je co bylo jako toto. To je fakt jako nějaký tajný agent nebo co? Kurva. To bylo nepěkné od nich. Co děláš, ty idiote? Útoč! Pěrjoď! No tak makej! Až je zabiju. Fajn, rozdělíme se. Chceš pódium nebo dveře? Já chci pódium na 100%. Za chvíli se uvidíme a snaž se, ať tě nezastřelej, jo? Ty jsi furt tady se mnou, co děláš? Jimmy! Ať neutečou! Co, jak se cítíš? Stojí to za hovno. Sakra! Hezká rána, frajere! To tě docela dávám. Tam je debil. Dobré, už jenom ten jeden. Tím to hajzlu. Tam má tu brokovnici ten hajzl. Na toho opatrně. Ty kurvy mě trefili. On je tady, jo, aha. Kurva. Tato už nebude ideální zbraň. Poleste, buzeranti. No tak čau, makej. Pane bože. Kurva. Tyve, schovej se. Zatraceně, no podívejte se na to. Dobrý, dobrý, dobrý. Zatím to celkem jedu hezky. Vidíte ho? Nevidím ho. Dobrý. Tam byl taky někdo. Nejspíš už nežije. Tady je taky někdo. A to je nějaká štětka. Ten je náš. Hezký, dostal, ale nezabil jsem ho. Tady teď umřel. Tyve, aha, oni fakt utíkají. Tak jdem na to. Kurva. Co, jak se cítíš? Po našem nebo co, jako? Tak jdem dál asi, prej. Kurva. Tady ta německá zbraň je velice dobrá, to je MP5? Ne, ne, to nemůže, to je nějaký jinak, ale... Kurva, jak se to jmenuje tady ta zbraň? Teď nevím, jak se to jmenuje vůbec, ale ne MP, nějaký podobný název to má. Jako sem? Asi těžko. Ještě víš, prej. Aha, jenom jsem, dobře. No tak čau, musíme za nima. To pokračuje furt? Fajn, padej dovnitř a postarej se o ně. To pak ty mě nepomůžeš? Někdo tady musí zůstat, co kdyby se objevili další. Hele, postarej se o tohle a já se postarám o tebe. Máš mi slovo. A teď makej. Dobře, dobře. Že tady jsme po druhé, ne? Není to ta rozestavěná budova? Náhodou tak? Zabijte to tlustý prase. Ty vole, tak ti to, to začali hezky jako. My tam máme přímo někoho asi zabít, to tak vypadá. Dává to smysl jako. Kurva! Teď jim to tady pěkně sázím. Kurva! Schovat, schovat, já už mám náboje do toho, to je blbé. Thompson, ještě trošku nábojů. To by nesměli být úplně blbý, aby mě zabili.
sakra! Ani náhodou, kamaráde. Potřeba něco, co ještě jako rychle střílí, co ještě rychle střílí a má to munici. No to už ne, tohle to ještě. Pane bože! Ten měl brokovnicu. Sebrat granát? Granáty se vždycky hoděj. Tyhle to asi bude pokračovat ještě nějakou dobu, že? Tak jdeme. Tak polez ty, posero! Do prdele! Totálně nic nevidím. Jako musím ale uznat, že dobrá strategie. Jdi do prdele! Teď jsem vystřelil, si myslím, že trošku víc nábojů, než bylo nutné. Ty vole, ten mě poslal hezkou. Schovat. A proč vlastně po nich jdem jenom my dva s Eddiem? A do prdele, já nechci umřít, prosím! Neboj. Kurva! Něco pro tebe mám, hajzle! Tak mi to dej už! Jinak já něco budu mít pro tebe. To jsem teda trošku minul, ale nevadí. Dobrý, už jsem pro něho něco měl, tak to dostal, super. Já myslím, že se můžeme začít pohybovat dál, jen bych potřeboval náboje do tady z té zbraně. Do mého, ale no tak. Ty vole. Kurva. Běž, Joe. Tady se střílí, jak si kam si. Proč střílou tam? Aha. Jsi asi retardovaný, kamaráde. Dalšího máme. Žije ještě? Jo, žije tady ten. Teď už je dead. Já potřebuji náboje do Thompsona. Už mám, ne, nemám. Tady není jediná zbraň, tvoje Thompson, potřebuji Thompsona. Thompson je nejlepší zbraň totiž tady ve mafii. A nikdo mi ho nechce poskytnout. Kurva, co to mě děsí. Radši. Známe svý lidi. Dvě, kolik jich tady ještě bude. Já. Kurva. Mezerník, přeskakuj přes překážky. Nepotřebuju přeskakovat přes překážky. Ukládání. Výborně, takže to mám uložený, já už můžu tady... Hej, Barbaro, kde máš toho svýho přítelkýho Vita? Tak na, do Vita se znavážet neměl, hochu. Ty vole. Tak, to jsme mu teda vrátili. Tyjo, taky vzpomínky na tu mafii. Nesmí projít. Ty vole. Tak to jsem nečekal teda. Oni tady mají ty světla, které mě vždycky oslňujou. Já bych to měl mít uložený, takže dobrý. Jak to tady udělat? Vytáhnout Thompsona, přebít ho. Kde jsme? Hej, Barbaro, kde máš toho svýho přítelkýho Vita? To bylo jednoduchý. Tak, teď. Teď máme playboye, ale toho brát nebudu. Nesmí projít, kurva! Pane bože! Vidíte ho? Pěkné. Aj,
sakra! Zabijte tu svini! Nebo zabijte ho! Tak co bude s tebou? Přebít, už nám moc nábojů. Ty vole, tady ten, to jsem nečekal, že je tak blízko. Já ale nemám vůbec náboje už do ničeho, co rychle střílí, nebo vlastně mám. Ale to není úplně účinná zbraň. Ale tak aspoň něco. Tady to jsou nějací z posledních, ty už má jenom nějaký nahovno zbraně! Tak jsem se to zase trošku přepočítal. Tady toto asi nepůjde přeskočit, co? No tak, sundejte ho. Aha, dobře, další dva idioti. Tohle se mi... Kurva! Dobrý, utekl jsem, přebiju si. Ten má jak... Oni mají jakýsi ty? Obrany. Tady byly ale dva. Ty vole, to ještě bude ostrý. To vypadá, kdyby měl náboje do Thompsona. Mám náboje, sice tady do toho policejního, ale to vůbec nevadí. Každý Thompson dobrý. Hotovo. To vypadá, že bude muset jít ještě výš. Jo, on mi zase utekl ten hajzl. Další ukládání, výborně. Tak už ho sakra ty vole, ty bere ty lidi! Pane bože! Masakr. Do hajzlu! Vůbec nevidím odkaď. Tady je! A vypadá, že nesmrtelnej a mě dochází už fakt jako náboje. Bude jako důležitá otázka. Kolik jich... Sakra! Oni jsou všichni tady s těma štítama. Kurva! Ty vole! Tak toto je jako dobrý, no. Znova bez munice. Granáta mám ještě jednoho. Vidíte ho? Nevidíte. Vemu si tohle z toho a jdu. Svině! Do prdele! Hlavně v klidu. Hlavně v klidu. Kurva! Schovat se. Jsem ideálně. Tak, a teď jim to trošku vysvětlit, jak se to dělá u nás. Tak, to jsem jim to teda moc nevysvětlil. Nevadí. Nemám třeba náboje... A, Tomík, ten mi tady velice usnadní moji práci. Čekám, co mi teda dáš, když pro mě něco máš. Schovat se. Tyhle, tady mi leze hlava, ale. Schovat se, schovat se. Já jsem idiot, proč jsem začal přebíjet. Tyhle, schovat se, schovat se. Opět se schovat. Jako ještě to bude ostrý. Ty, to je nesmrtelný člověk. Ty vole, ten dostal do... Ty vole, oni furt žijou! Furt oba dva žijou, to není možný, ale... To jako so... Tak jinak. To bylo jen tak tohle. Ale pomohla ta puška.
Ta puška byla dobrá. Ještě ale zbývá asi jedno patro. Čas zatím máme. Tady doma jenom 35 minut, takže v pohodě. A jde se výš a výš. Další cutscéna. To byla velká chyba, debile. Kdyby jsi jen věděl, co udělá Carlo. Informace, gratuluje, dokončil si, jasně, dobrodružství, teď můžeš mi se hrát znovu, zlepšit si svou pozici v žebříčku, hráče. Mám to nejlepší skóre, kterého dosáhneš. Zvládl jsem to. Dohrál jsem Joeova dobrodružství. Sem tam to bylo jako velký peklo, sem tam. Jako fakt hodně velký peklo, protože jsem myslel, že to roztřískám. Nějaký ty mise fakt jako byly dobrý, troufl bych si říct, že i lepší jak v normální Mafii 2. Třeba ten obchodák, ten neměl chybu, byli tam noví animáci, bylo to prostě zábavný. Ten obchodák byl dobrý. Ta první mise taky, ta byla taky super, první video, to bylo tak kompletně super. A tady to taky by nebylo špatný, byla tam cutscena, super, jako škoda, že takhle to nebylo celý tohle to DLCčko. Jinak jako super, takže já se tady asi s vámi rozloučím, já jsem rád za sledování, pro každý like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.